Takže zdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Euro Truck Simulator 2. Pojedeme se s tímhle nádherným DAFem nové generace. Je to DAF XG+, takže ta vyšší a prostornější kabina. Máme tady dneska takový tandem s přívěsem. Je to vlastně Adon MT Exio. Asi to neříkám dobře, ale nevadí. Je to placený addon, takže ho vám dám do popisku videa. A obsahuje vlastně tady ty nástavby k tandemům, které jsou jako zadarmo. Ty tandemy samotný, ten podvozek je zadarmo jako addon, ale ten placený addon MT Exio přidává vlastně tu nástavbu a na ten podvozek a tady ty nádherný přívěsy a jsou tam i návěsy. Takže dneska se projedeme docela pěkně, protože pojedeme tady z Podgorice, je to vlastně Černá Hora. Podíváme se na tu zakázku, na ten náklad. Jo. Takže pojedeme z Černé Hory do Severní Makedonie. Je to dohromady 452 km a povezeme ledovou kávu v plechovkách. Takže dám si to rovnou do navigace a myslím si, že můžeme vyrazit. Tak, dívám tady kameru. Tak, chtěl bych to dneska pojmout trošku profesionálnějším stylem. Takže se budu snažit řídit co nejreálněji to půjde. Tak, můžeme jet. Zatím jsem měl asi jenom dva náklady tady na tom novým mapovém DLCčku. Na tom DLCčku West Balkans. A musím říct, že teda zase ten level se posunul strašně moc nahoru. Fakt ty detaily jsou úplně boží. Tak, tady máme 50. Necháme to na té 50. Mám tady teda verzi zrcátek normální, mám tady normální zrcátka, jak jste si všimli. Jsou tady v tom DAFu dostupný i kompletně digitální zrcátka, to znamená, jsou tam kamery a ty kamery se promítají na takový displeje. Já jsem si chtěl užít chvilku i normální zrcátka, takže snad to nevadí. A oni ty normální zrcátka, já jsem na ně víc zvyklý a víc v nich jakoby vidím tady v tom DAFu, no. Třeba v tom manu vím, že mě... vedle nás je auto. Sorry. A my už jedeme totiž tady hned doleva. Jsem trošku nevypočítal. Třeba v tom manu mě víc vyhovují ty digitální zrcátka, no ale tady v tom DAFu mě víc vyhovuje právě klasický zrcátko. Tak, máme ten přívěs docela dost dlouhej, takže si budeme muset dávat pozor, protože nám to hodně vybočuje. Tak, zabrzdím to neutrál a podíváme se teda. Tak, mají to tady pořád paráda. Je to teda důležitá zakázka. Máme na to očekáváno středa. Dneska je středa 16. Tyjo, nevím, jestli to stihneme, ale doufám, že jo. Tak, no ne, já tady nebudu jako couvat. No, každopádně se tam obrátíme vzadu. Já to již tak můžu jako... Já to můžu když tak přetočit, jo, ale... Jinak tady je dobrý na tom tahaču, že tady máme zadní řiditelnou nápravu, takže nám to trošku pomáhá při manévrování. No ale... To asi fakt nedám. Necháme si to rychle naložit, protože to bych tady fakt manévroval strašně moc dlouho.
Tak, naloženo máme. Takže vyrážíme. Kam jsem říkal, že jedem? Skopje. Severní Makedonie. Tak a tady jedeme doleva, teda pro změnu. Tam nám jede kamion, ale toho jsem si teda nevšiml. Tak to teda sorry kámo, budeš muset počkat. Ale asi se úplně nezlobí. Tak my si jíždíme hned prvním sjezdem. Stál jsem si i zvuky na toho DAFa. A musím říct, že ty zvuky jsou fakt příjemný teda. Hned se ten kamion poslouchá daleko líp. Celkově všechny nové generace kamionů musím říct, že se mě fakt líbí. Jak ten MAN, tak tady ten DAF je fakt jako pěkný. Mně se ty starší DAFy ani moc nelíbily, ale tady ten DAF je úplně boží. Tak, Podgorica. Vyjíždíme z Podgorice, máme tady 70. To bude teda asi omezená rychlost pro kamiony mimo města. Tady ještě můžeme vidět moře. Čekají nás tady asi trošku pěkný silničky, protože to jsem se tak díval, tak to moc nejsou žádný dálnice, takže asi fakt budeme mít pěkný pohledy na krajinu. Tak a tady už vyjíždíme ze státu, já se to ještě podívám. Takže tady vyjíždíme. No pěkně, teda, ale tyjo, tady nejsou vůbec žádný dálnice. No tady možná. Tohle bude asi nějaká dálnice. Již nevypadá to. No, nevím. Protože tady je to takový širší. Možná tam bude prostě akorát nějaká širší cesta. Já jsem to úplně zapomněl. Přes co my jedeme? My jedeme přes... Jo, tohle my teď vyjíždíme do Albánie, pokud se to já nemýlím. My vyjíždíme do Albánie. No, pojedeme i přes to Kosovo teda. Takže teďka vyjíždíme do Albánie. Tady bude Kosovo. A tady už pak ta Severní Makedonie. Tyjo, tak ale to je zajímavý. Dneska prostě tady hodně států. Hodně států navštívíme. Jsme v Černé hoře. Teďka jedeme do Albánie. Pak Kosovo. Pěkně, tak a my jedeme tady. Tady je Truck Lane. Ať netrefíme ten obrubník. Tak, hraniční kontrola. Nice. Ještě aby jsme neměli všechno v pořádku, že jo? Tak a tady ta jenom 10 za hodinu. No, nevím, jestli to platí po celém tom areálu. Doufám, že ne. To pěkný to, jak je to tady všechno detailní, tyjo, to mě fakt baví. Trošku mě blbne pedál plynu, protože se sám jakoby tak maličko spouští, je tam taková větší citlivost, jak kdyby. Já to už tak zkusím přenastavit, protože mě to trošku vadí a i při zapnutém retardéru, takže teďka bude střih. Tak uvidíme, doufám, že to nebude blbnout, protože je to nějaký... Jim blikají alarmy, to je divný. No, houká jim alarm. Je to nějaký divný, no, s tím plynem. Protože mi to ukáže, jak kdyby ho vždycky trošku jenom tak jako zešlápe maličko. Doufám, že nemám něco s volantem, to by bylo fakt nemilé.
Jo, teďka když zapnu ten retarder. A už to nedělá, už neposkakuje. A dřív mě trošku jenom tak jako poskakoval. No, už to snad bude dobrý. Já jsem tam nastavil větší mrtvou zónu, no, takže teď musím maličko více šlápnout. Ale to nevadí. Tak, tady prvním výjezdem. Ale pěkně se s tím zatáčí a i celkově tady s tou soupravou. No to jako vybočuje docela dost, ale není to ve finále až tak hrozný. Tak, no a vítejte v Albánii. To je jako i nepořádek, ne? No celkově v Albánii asi bude trošku jako bordel, no. Tak, máme tady teda 60. To je ještě míň jak v té Černé hoře, tyjo. Toto je fakt teda dost. A tak musíme to dodržovat, že jo. No ty jsi dobrý, teda ty jsi mě předjel a pak už tady zase zpomaluješ. Tak, tady máme další kruháč. A budeme dávat blinker až potom, protože tady je ještě jeden výjezd, tak blbě. Tohle mám rád, takový pohodový cesty. Nemáme nějaký ani úplně extra luxusní trak, máme prostě normální kamion, pohodová cesta, ale jako souprava je fakt krásná, fakt jako se mně to líbí. Jo, jo, jako vypadá to fakt hodně pěkně. Ty jo, ale samý kruháče tady mají teda. Tenhle je zase extrémně široký naopak. No jak jsem měl na té mapce ty široké cesty, tak vypadá to, že to budou takový čtyřproudovky, no. To nejsou ale dálnice, to jsou prostě takový nějaký silnice první třídy. To je takhle cyklostezka vedle nás a další kruháč před náma, jak jinak. A mají tady hodně teda tu 40. Taky zajímavý. Dokonce 30 tady. Taková skromná benzinka. No, tady bychom se, jo, ale jo, vytočili, ale bylo by to náročný. Tak, tady jedeme až na poslední výjezd. Upřímně nevím, jestli je tady pořád dva, jsou tady dva pruhy na tom kruháču. A teda asi spíš ne. Tak, nadjet si to patrně. Ale jo, pohoda, my jsme tam měli dost místa. Pořádně to tady ukazuje teda tu 40, to se mě vůbec nelíbí, to jo. To jestli budeme mít takhle polovinu cesty, no tak to nestihneme asi, no. Tu zakázku. Ale tady je 50. Wow.
tady už máme dokonce celých 60 km v hodině. Wow, tak jedem. Na těch 60 to zase rozjet. A ty klikatice na té mapě, jak jsme viděli, ty serpentínky, asi to, jestli to bude serpentínky, asi to nějaký budou, tak to bylo myslím za tím Kosovem, už se nebudu dívat na mapu, ať to furt nezdržu. Ale tam vidím nějaký nájezd na nějakou dálnici. Takže bychom přece měli po nějaké dálnici, no je to možný, no. Je to možný, a nebo to je jenom nájezd na nějakou další cestu? O, ale tady to, no, trošku vyschlý teda nějaká řeka tady, ale vypadá to tady luxusně úplně, ne, a i ty hory a tak, ty jo, pěkný. No, tady asi začíná dálnice, ale my totiž tady hned zjíždíme, takže my se té dálnici vyhnem. Což je dobrý. Tak, tohle už je jakoby sjížděcí pruh? Ne, až tady bude. Tohle nevím, jestli je nějaká cyklostezka, upřímně, chodník, nevím, co to je tady tohle. To vedle nás, nebo asi odstavný pruh, no tak dobře, ale že by byl takhle po celé té délce, hustý. Tak, kolik nám vlastně zbývá kilometříků? 325 kilometrů ještě. No a teď nám začínají ty klikatice tady nahoru. Tak to jsem fakt zvědavý. Fakt hodně zvědavý. Tak, tady se to zužuje, takže je pustím. Oba dva. No jeď, jeď. No, jak jsem říkal, to bude nějaká akorát široká cesta. Tam někdo jede teda těch 40, no tak to se mně vůbec nelíbí, ale vůbec. Ty vole. No tak ale ten nám tam vyjel, ale úplně suverénně, ne? No, měl jsem asi zabrzdit daleko intenzivněji, protože to je debil. No, budem se muset, ale bacha, protože teda albánští řidiči jsou docela sebevrazy, jak tak vidím. Tak, jak to tady funguje teda? Proč nám to nechce přeřadit už? Takže to je dálnice. A taková klikatá teda. A máme tady na dálnici 80. A my asi teda pojedeme v samým stoupáním, takže na to teda na to pořádně šlápnu. Máme tady 530 koní. A tady už vidím první pomalý kamiony. Kámo, ale zrychli. Tak to je v prděli. No a samozřejmě už mě všichni berou zprava. Tak tohle ale je masakr.
Já bych tady to s tím Nestlé chtěl strašně moc předjet, protože jako já ten výkon docela mám, bych řekl. A teď nás tam ten borec pouští, tak mu to tam hezky pošlem. A pojď, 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 teď jsme přeřadili. Takže teď to bude zrychlovat, no jo, jenže oni teď taky zrychlujou. No, zrychluje to pomaličku. Ale snažím se. A ono to asi vyjde. Tak, tady ta rožnu světla. Tyjo, teď brutálně zrychlila i on. Vedle sebe máme ten Renault, takže tam teď nemůžu zaplout. Nemůžu prostě, ježiš, no ještě zatáhnu ručku, no ty vole. No tak já se tam vrátím, protože... tohle nemá cenu, tady stejně budeme zastavovat. Tak tady pojedeme na Digital Pass, tady máme 30 a můžeme hezky projet bez zastavení. 22 euro. To není tak hrozný. Tak, ale teď jsem za to vzal. Nic vedle sebe nemáme, jasně. To si fakt dělá prdel, ale. Tak já se tam zase vrátím. Jo, zase jsem byl tak rozjetý, ne? Tak to mě teda sere. Jo, tak ten teďka na to nějak nejvíc šlápl, ne? Aha, tady 60, OK. No, čekal jsem, že to teda bude trošku zábavnější a myslel jsem, že tady bude nějaká pěkná silnička. Tak, já už toho mám dost, ale... tady mám 80. Zároveň se ale nechci převrátit. No, ten se teďka bude držet vedle nás, tyjo, paráda. A já ho chci vzít, protože určitě zase přijde nějaký kopec a bude nás brzdit jak svině. Ale zákaz předjíždění kamionu nikde tady nebyl. Nebo zákaz předjíždění pro kamiony. Abych byl přesnější. Zároveň zas tak neporušuju tu maximální rychlost dovolenou. Tady je opět 60, tyjo. Aha, tak tady už se to zbíhá do jednoho pruhu. Takže to je opatrně. A ten borec z toho oby tak se dostal docela dopředu. A tady se bude stavět asi dál ta dálnice, no. No určitě, jasně, tady je to celý dozestavěný. My tam teď jedeme na ten kruháč. Nebo to není kruháč, ne, to je jenom odbočka, jo. No jasně, tam totiž ta rychlostka zase, nebo ta dálnice pokračuje.
Jo, tady to vypadá docela na jako dost prudký odbočení. Ale je tam nějaký prostor na vybočení, no. Malej sice, ale je. A dobrý, ten nezabočuje, tak aspoň že tak. Já si musím hold maličko víc nadjet. No, mohl jsem míň, ale mám z toho strach vždycky. No tady uprostřed také špinavá ta cesta, ne? A to jsou dobrý detaily. Tady prostě jeden vedle nějakého staveniště, že jo? Tady se staví ta dálnice. To je masakr, ty jo. Masakr. Jako bravo SCS, fakt bravo. Protože to vypadá strašně dobře. No a jsme zpátky na dalším úseku dálnice. Nějaká kavárna tady. Nice. Tak, jak to vypadá s naší cestou? 184 km do cíle, no paráda. Původně jsem chtěl vzít Scaniu, jenže ze Scaniu jsme najezdili už tolik kilometrů. Takže teďka občas vezmu nějaký jiný stroje. A ono, když se do nich přidá nějaký dobrý zvukový mod, tak prostě ve finále to není špatný track. Samozřejmě ty osmiválcový Scanie zní daleko líp, ale tohle stačí. Tyjo, tam jsem viděl pruh na otáčení, jo, že tady. A tady teďka už vyjíždíme teda z Albánie do Kosova, pokud se nemýlím. Tak my jedeme úplně do toho pravýho pruhu teda. Tady kontroloři, ne? Tak jo, abych nemlel jako blbosti, jo. Jak se tady podíváme. Jo, takže z Albánie teďka do Kosova. Ale už to máme jenom 180 km, takže za chvilku zase budeme. A jo, teď můžete vidět, že mě prostě blbne ten pedál plynový. Nevím prostě, proč to blbne. Tam mají zrcátko, tyjo, to je hustý. Hustý, hustý. O, tam měla ta odtahovka, měla Lambo na sobě. Hurakána. Mazec. Tyjo, škoda, že jsem to neviděl víc. Fakt, Hurakán. Jdem se tam podívat volnou kamerou. Je to blbý. Takhle to ovládat. Šup, jo, tam to vidím. Normálně Hurakán. Nice. O, jedem. Je hustý, že se tady tvoří už trošku takový kolony, že člověk fakt musí jako popojíždět v koloně. Otevřem si okno. Aha, tak neotevřeme, já to nemám nabindovaný. Paráda. Tak, šup. Tak, a jsem na řadě, nazdar. Co to trvalo? Tyjo, fakt to docela trvá. Tak já už vypnu teda ty světla. Jsem si všiml, že je mám pořád zaplý. Nevím, jestli tady pořád máme teda tu třicítku. Asi jo. Tak to je už asi nemusím zastavovat, ne? A už po mě nikdo nic nechce.
Policejní auto bych asi neměl předjíždět tady zprava, když jsme zrovna tady vyjeli od hranic. To má být čtverková oktávka. No. Jako, moc to čtverková oktávka není teda. Tak a tady máme 85 dokonce na dálnici. Ty jo, tak to jsem ještě teda neviděl. Vždycky je 80 nebo 90, jo, v Evropě. Ale teda 85, to je... To jsem fakt ještě neviděl. Tak, teď mám plný plyn, bohužel to teďka nějak nejede. Ale já se chci stejně podívat. Máme 12 tun, no to není tak hrozný. A on ten trak prostě nemá úplně... Jako zas tak těch 530 koní není bůh ví jak velký výkon na kamion, jako jo. Tak, necháme tam takhle těch 87 na tempomatu. Mě to ukazuje na tom displeju, teď jsem si všiml. Mrtvej úhel. Když tam projede auto, jo, tak mě to ukazuje na displeju ten mrtvej úhel. Tak to je nice, ale... Tak to je hodně dobrý. Jak jsem říkal, a to jsme by se měli i na videu. Americký Volvo VNL. Tak mě ukazovalo taky. A i mě to upozornilo zvukově. Hele, Škoda Karoq. Hustý. Jo, jinak mám taky mod na AI auto. Jo. Od Jessiketa. Což je prostě nejlepší add-on, co se týče AI aut. AI modelů aut. To je prostě fakt top. Jsou tady různý značky a má to dokonce rozstřízený a i podle... co jsem pochopil podle zemí, takže v nějakých bohatších zemí jezdí prostě lepší auta a někde jezdí horší auta. Takže fakt v Německu docela často tam potkávám pěkný Audiny, Mercedesy, Bavoráky a jsou tady i docela rare auta jako Koenigsegg, Pagány a ty se fakt vidí hodně málo, takže když bychom tady někde na dálnici viděli třeba Aventador. Jinak teď mě to ukázalo, kolik jsem jel nad limitem. To tam taky nebylo. No, chtěl jsem říct, že kdybych náhodou někde viděl Bugatti, Veyron, vím, že i Chiron tady je, mám takový pocit, že jo. Jo, tak je to fakt vzácný to vidět. Moc se to nevidí. A i v základní hře vlastně to Lamborghini Huracán a to je taky hodně vzácný to vidět. Tak, jsme sice v Kosovu, vždycky jsem si říkal, že to je taková zvláštní země, moc o ní nevím. A teda musím říct, že tady není ani moc co k vidění. Jako no. To je nějaký šrotiště, protože to je nějaký, nebo to byl ohořelý ten autobus, nebo se mě to zdálo? Počkej, tady, tady připojovák, takový kratší. Tak, brácho, můžu. Tady nás předjíždí trak, tak ho necháme předjet. Ty jsi tady teď dostal 80, že kámo. Tak, tady další hraniční přechod, tyjo, a to... A to vypadá, že tam budeme hodně aj kličkovat. To je velký hraniční přechod, tyjo. Kruháč, dva kamiony vedle sebe. To nemůže dopadnout dobře. Celkem velká doprava, i za náma je hodně aut. No a to se tam fakt pěkně klikatí teda. Tak na to se těším, ty. To si dělá prdel! Co to bylo?
Ty vodně úplně odřízl. Co to bylo? A za náma se srazili. Ty vole. Tak počkat, oni nějak museli upravit AI, nebo chování AI aut, protože tohle teda, co to bylo? No a jak vidím, tak kamiony jezdí doprava. Kamiony to mají asi nějaký hodně jako special. Se stáčíme takhle dolů tady. Tak vypadá to, že v celém areálu bude 30 km v hodině. Tady aj nějaký firmy, takže tohle asi ještě není ta zóna, kde nás budou kontrolovat, ale asi prostě kamiony akorát tam nejíždějou jinudy. Tady vidíme mají velkou odstavnou plochu. Fakt velká odstavná plocha, tyjo. No a tady budeme mít dvě nebo tři kontroly, vidím na mapě, tak jestli to ukazuje dobře, tak budeme mít překontrolováno, tyjo, za chvíli s takovou. Tak my využijeme asi tady ten levej pruh, ať to ušetříme ten čas. A jo, to je protisměr, tak ten nevyužijeme. Klasicky já a moje zmatky na hranicích. Dobrý den, dobrý den. A takhle velký hraniční kontroly jsem teda viděl, nebo rozsáhlý takhle celkově, takhle rozsáhlý, jak to mám říct, takový rozsáhlý jako působiště tady té hraniční kontroly jsem teda snad viděl jenom u Turecka. Jo, že tady když jsem jel do Turecka, tak to si pamatuju, že tam bylo aj, tam jsem projížděl i nějakým skenerem, jo, pak jsem tam projížděl jednou kontrolu, ještě váha tam byla. To bylo taky hustý. Tak šup, nemám celý den. Je teda hrozný, že to už nestíháme tu zakázku. No za 56 minut, že jo, to nemáme šanci. Tam budeme za 42... Ty vole, kam mám jet? Asi tu jde. Nepoužití světel, co? OK. Oh, kámo, já jdu špatně. Ne. Ty vole, ty tady jsem měl jet, ne? Já jdu fakt špatně. OK. Hele, nikdo nic nevidí, není tady žádný policajt. Vůbec. No, všechno v pohodě. Jo, já jsem měl jet totiž tam za ty... No ty voloviny, jasně. Všechno je v naprostém pořádku. Ty vole, ještě tady srazím, ne, srazím do mě. Otevírejte, hoši, otevírejte. Díky. Klasika, proč já jsem vždycky tak zmatený na těch hranicách, tyjo. Nepoužití světel, kolik je hodin? 19:40, no tak. Už se jako stmívá maličko, když mě teda nepřišlo, no ale asi jo. Tak zprava nic. Bacha na protisměr. Tak a máme tu už jen 23 km do města Skopje. Že paráda.
Zbývá 26 minut. My tam budeme za 30, no. A my to možná trošku... My ten čas možná trošku... My to stihnem. Tady prostě pojedu trošku rychlejc. A stihnem. Nechci přijít o nějaký peníze nebo body. Ne, že by mě o to šlo, protože už to mám načítovaný tady ten profil, abych si mohl jenom užívat prostě ježdění a nemusel budovat tu kariéru. Jo, když bych hrál jenom ETSka, tak já jsem to vysvětlil už v minulým nějakým videu. Pardon. 1000 euro, ty vole. Tak jako 1000 euro za 15 km vodní navíc, to je jako hustý, jo. Kdybych hrál jenom ETSka každý den, tak jako jo, jsem schopný si nějakou tu kariéru vybudovat sám, ale já bohužel jenom ETSka nehraju, takže asi tak, no. Já už jsem pěkně setněl. A teď nám hezky svítí i ten přívěs, jo, teďka to se podíváme. No jo, hezký, hezký. Já vám to jenom přepnu teďka na hru, bacha. Tady mají majáky. Kdyby se třeba v Německu by se to určitě nelíbilo, nebo u nás taková souprava, tak bych musel blikat, že jo, majákama. To jsou taky namodovaný majáky, letkový. Tak, ale tady asi vypnem, tady to asi nikdo nebude řešit. Máme semafor, jo, dlouho jsem neviděl semafor tady nikde. Náš první semafor za celou cestu, pokud se nemýlím. Tyjo, zbývá 8 minut, tam budeme za 9. Tyjo, tak to je nejvíc close zakázka, kterou jsem asi vezl. A tady jsou ty jiný kruháče, mám pocit. Ne, tak dobrý. Dáváme tady taky přednost autům jedoucím po kruháču, protože já jsem viděl jenom tu značku kruháče a ne tady přednost v jízdě, tak jsem se jako docela lekl. Dobře, vím, že třeba v Rusku, nevím, jestli to tak je doopravdy, ale předpokládám, že jo, tak v Rusku tady v ETSku, tak dávám vlastně přednost autům, co výjíždějou na kruháč, takže já jakožto jedoucí auto po kruháču, tak musím zastavovat, což je hodně zajímavý a nikde se to moc nevidí, no. Ale ne... To už jsme tak blízko, a to nestihneme, no. 4 minuty, my tam budeme za 5, možná. Tak, už jenom doprava, doleva a jsme tam. Konečně. Jsem se najel trošku blíž, než jsem chtěl, ale dobrý. Tady Mustanga máme. A Mustang je tady docela basic auto. Tak mohl jsem asi použít tady. No, nemohl jsem použít tam ten nájezd. Tyjo, a tady je jenom... Pro zahájení bezpečnostní kontroly zastav. A i u firmy je bezpečnostní kontrola, no tak to je mazec, to taky vidím poprvé, teda upřímně. Tak to je hustý. A tam je vlastně i bezpečnostní kontrola při výjezdu z firmy. Wow, tyjo, mazec, mazec. Mazec, no a jako co tady.
No to hoši zapomeňte. Ty já musím mít zaplý nějaký pokročilý parkování pro tady ten návěs, pro ty kloubový návěsy, protože to jinak takhle nebývá. No nic, tak já to teda ještě potvrdím. Pozdě, jasně no. 2 minuty. 35 euro? No tak to je dost hustý. Tak, no a jsme teda na místě. Krásně zaparkováno, moc se tady nevlezem. Ale to vůbec nevadí. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, zanechte like. Pokud byste chtěli víc takových videí z ETSka, tak to rozhodně napište do komentářů a pokud se vám něco i na videu klidně nelíbilo, tak prostě to taky napište. Tak jo, už to nebudu protahovat, já se s váma loučím a u dalšího videa zase ahoj.